Chtěla bych si tam hrát. Budu takhle jako natáčet, aby ho moc nevyplašila, protože jakmile ho vyplaším, tak on samozřejmě bude věnovat pozornost mě. Vadí mi tam malinko to škrabadýlko, ale uvidíme, jak se k tomu chlapeček postaví. Já budu dělat, že si ho nevšímám. No? A podívejte, jak on tam nahání tu kuličku. Oni tady mají takovou tu koulodráhu. A ta tam leží a nikdo si ji nevšímá. Sem tam si někdo takhle začne hrát. Jo? Další dobu si nikdo nevšímá, protože ty kočičky přece jenom už mají nějaký svůj věk. A už to mají okoukaný, ale pak nějaká z těch kočiček nějakou chytí takováhle hravá a už to jde, už to sliští. Takže momentálně Kilda, říkám, jednou já se pohnu, tak to asi zkazím celý. No, jsem to zkazila, vy. To nevadí. Hele. Tak, nahání kuličku. Kde je ta kulička, Kili? Čekaj, nejdu vykáhnout, viď? No jo. Takže už se začne předvádět. Už se začne předvádět a už to sviští pastrništi. Už to sviští pastrništi. Šup. Podívej se, co tam máš. Podívej se. Oh. Tak, a je to. Tak jo, mějte se.